Hezký den, vážení diváci. Já vás vítám v našem školním studiu. Mým dnešním hostem je absolventka Vyšší odborné školy publicistiky a současná redaktorka pro Rádio Impuls, Žofie Nováčková. Dobrý den. Dobrý den. Vy pracujete v Impulsu už od roku 2022, konkrétně od července. Proč zrovna Impuls? Takhle, já jsem si vlastně ten Impuls úplně původně nevybrala. Já jsem jenom chtěla hodně pracovat v rádiu, protože už vlastně tady na škole jsem studovala rozhlasovou publicistiku a chtěla jsem tím směrem pokračovat. A vlastně přišla nabídka z Impulsu na jinou pozici, a sice na pozici v marketingu, kterou já jsem si řekla, že proč to neskusit, protože předtím jsem studovala ekonomku, takže jsem si říkala, že i ten marketing bych teoreticky mohla zvládnout, minimálně se to tam naučit a případně pak pracovat i na jiný pozici. A takže takhle jsem se k tomu Impulsu dostala, ale vlastně, když jsem přišla na pohovor, tak jsem zjistila, že se otevřelo místo nebo uvolnilo se místo i v redakci. Takže takhle jsem se jako dostala vlastně zvláštně až do té redakce, kde teďka jsem. Vy jste zmínila, že jste vlastně se k rádiu dostala už při škole, při studiu, takže počítám, že nějaká praxe už byla. V čem se to liší od toho skutečného zaměstnání v tom rádiu potom? Liší se to hodně, především teda pro mě v tom Impulsu, protože my tady v tom rozhlasu děláme publicistiku, my neděláme zpravodajství a vlastně neexistuje, nebo já nevím o tom, že by existovalo soukromý publicistický rádio. Jo, takže vlastně já tam z toho, co jsem se naučila tady, tak využiju techniku, využiju ty technické věci, naučila jsem se tady mluvit, naučila jsem se stříhat a tak. Ale vlastně psát ty zpravodajské témata, zpravodajské reportáže, dělat zvuky a takovéhle věci jsem se vlastně naučila až v práci. To tady vlastně neprobíhá, protože tady je to ta publicistika. A bylo pro vás těžké zapadnout třeba v kolektivu? Jaká je tam atmosféra? Atmosféra je tam fajn, je tam příjemná. My jsme poměrně malý kolektiv, co se týče té redakce. Tak vlastně my na té pozici, jakou mám já, což je redaktor lomeno reportér, pracujeme jenom tři a shodou okolností jsme všichni absolventi Vyšší odborné školy publicistiky. Takže vlastně i to nás trošku spojuje, že dost často si pamatujeme třeba podobný lidi, rozhodně spoustu stejných kantorů si pamatujeme. Takže třeba v tom je ta škola i mi pomáhá v té práci, že vlastně máme už od začátku strašně moc společných témat a nejen tu práci, takže ten kolektiv je tam super. A co vás na té práci nejvíc baví? Hele, mě víc baví ta reportérská činnost než ta redaktorská, protože když mám redakční službu, tak vlastně jsem celý den v redakci a ve studiu, ale když mám tu reportérskou, tak chodím do terénu a buď posílám nějaký vstupy, nebo dělám ty živý vstupy z různých akcí a tak. A to je hodně zábavný, hlavně, protože je to strašně rozmanitý. A co byste doporučila třeba případným uchazečům o místo v rádiu? Já si myslím, že hlavně nemít strach z těch živáků. Protože vlastně ono úplně o nic nejde, protože to člověk má napsaný a to, že se zadrhne, to se stává každý den úplně všem, i těm moderátorům. Určitě, ale když někdo chce pracovat v tom rádiu, tak určitě si myslím, že by měl projít nějakou hlasovou průpravou, nějakou hlasovou výukou, protože pak my si tady povídáme úplně normálně, ale pak když člověk mluví na ten mikrofon v rádiu, tak je to jiný, no. Musí mluvit trošku jinak. A vy sama jste měla nějakou hlasovou průpravu, myslím teď v tom zaměstnání, jestli máte třeba nějakou hlasovou vychovatelku, vychovatele, něco takového? Ne. Já jsem jednak, že jsem chodila na hlasovku tady na Vošpu a pak jsem chodila do Českého rozhlasu na elevský kurz a součástí toho elevského programu v Českém rozhlase byla i hlasová výchova, která byla snad dvakrát týdně, takže toho bylo docela hodně. A to si myslím, že mi teda pomohlo dost. Myslím si, že nebejt toho, tak v tom Impulsu teď nejsem. Nebo... A taková otázka na závěr. Kde se vidíte za pár let? Ježišmarek, kde se vidím za pár let? No pořád někde v médiích, nevím, ráda bych pravděpodobně pořád v tom Impulsu, kdyby ne, tak kdybych odešla z rádia, tak by mi asi nevadilo, nebo i bych ráda se někdy věnovala tištěným médium. Já vám děkuji, že jste si na nás udělala čas a že jste přišla. Já děkuji za pozvání.